Není láska a klid se rozhostí. Dobrý večer, vítáme vás na již tradičním předvánočním, těsně předvánočním koncertě skupiny Haleluja Band v našem rodném bratru. Já vám budu postupně říkat, které písničky budeme zpívat. Ta následující je z Anglie a jmenuje se Uprostřed bezútěšné zimy, In the Bleak Midwinter. Kořenům tady k lidové hudbě. Ona se jmenuje Pochválen buď Ježíš Kristus, pokud ji znáte, budeme rádi, když se k nám přidáte. Pochválen buď Ježíš Kristus, milý Matěj, až na věky kam pospícháš, bratře Ondřej. Já do Betléma běžím, co se tam stalo, nevím. Prosím, bratře, vrať se mnou, něco ti povím. Společně s námi v písničku Panis Angelicus, děkuji, se soulem Kiliana Bílka.
se jde nosit do očí, takže já nebudu moc dlouho mluvit. Popřeji vám hezké Vánoce do dalšího roku, vše to nejlepší a samozřejmě největší dík patří tady tomuto seskupení. Naší Kamile taky rádi poděkovali za to, že nás tady 10 let vede k lepším životům a děkujeme. A jak já mám teď zpívat? Moc děkuju. A jestli já do toho ještě můžu skočit, my jsme dva nováčkové v souboru, jste si určitě všichni všimli. A tak bychom chtěli poděkovat taky Kamile, že nás oslovila a vlastně celému souboru, že nás přijal. Je to super parta. Moc děkujeme.